si jde na mašinu, no. První žena. Dobře lidi, tak, dobrý. Jo, kvalita. Dej to tam. Dobrý, podržíš jí to. To jsou sportovní, to by mělo jít na ty sportovní. Teoreticky mělo. Na druhou stranu, k sobě. Doprava. K sobě, tak, dobře. A zase k sobě, dobře. Proudnicu. Dobrý. Chyť to zaspíš. Utík. A pomalu polož asi. Pojď. Utíkej! Utíkej! Musíte vrátit na svůj. Nezapojila? Ráďa, spoj to. Pojď, Menta, pojď. A zapoj, a pak zapoj si. Dotáhni si ty dvě spoje, pak... Polož to, aby si pro ty dvě. Utíkej. Zaber. Pomalu. Ven si obě dvě koncovky a vrať se s nima. Pojď. Neroď to, rozlož si. Pojď. A zapoj a hned rozpoj. Tak. Zapoj. Dobrý, polož. Druhou. Spoje. Dobrý, rozpoj. Tady taky. Proudnicu si rozpoj. Vem proudnice a pojď do bedny. Pojď. Pomalu, dýchej. Dýchej. Pomalu a dýchej. Vrát se na to mají. Překlepává jenom pod tu rýsku. Já jí to vrátím, já si znám obranu. Ne, tam jak je tam ten nástřih, tam to dáváme a ona klepe po první čáru jenom. Ne, právě my jsme to tam nedali až na ten doraz, protože oni, když se netrefíš, tak půjdou ten kraj. Jo? Tak Kam jdeš, miláčku? Dobrý, polož. Oblek dělá svoje. Hoď tam tu proudnicu hned. A pojď na druhou hadicu. Dobře. Vrchní si potáhni. Dobrý. A motej. Dobře, motej. Ona má stejnou zátěž jak... Vem si nohu a tady musí tak stáhnout. První hadicu. Asi to lepší moc. Dobrý, motej. Půl přešlapu. Dobře. Musíš těma nohama hýbat. Jak zůstaneš stát, máš tvrdé nohy. Tak. Dobrý, šikovná. Nechoď tam moc dopředu. Dobrý. Furt hejbej nohama, pomaličko hejbej nohama. Tak, motej, ještě. Dobrý, polož. Dobrý, dávej do bedny. Vem si palicu, kterou chceš. A pojď. Ještě jeď. Ještě jednou. Dobrý. Není. Dobrý, je to na čáře, pojď. Jo, je dobrý. Podles, pojď. Dobrý. Dobrý Lení. Šikovná. Dobrý, Leníško, dobrý. Dýchej, pomalu a dýchej. Pomalu, nedivoj. Nedivoj. Pomalu, vydýchej se. Nedivoj. Dobrý, a tahni. Pomalu tahni. Dýchej, pomaličku. Pomalinku. Ještě pojď. Dobře, pojď. Vydýchej se. Není nic, ne? Pomalu není. Něco radši skončí.
pojď. Otevřeš si poklop, prstem. Pevně, dobře, a pomalu běž nahoru. Dobrý, pomaličku. Na první, na tu hodně růžovou tak, a pomaličku. Hlavně dýchej, pravidelně dýchej. Pravidelně. Zajistí si. Potlačí to ke zbrojnici, aby to zaklaplo. Dobře. Pojď Leník, pomalu, postav se. Hlavně se postav. Tak. Pomalu, klidu. Tak. Paráda. Šláhni si mozek, otevři si poklop a pomalu dole. Dobře, Leník. Pomaličku. Ke zbrojnici. Jo, ještě. Tak. Rychle, ale pomalu. Pomalu. Pojď, tak. Patrně. Šikula. Pomalu. Trpni rukou do toho poklopu už. Trpni jenom. Dobře, paráda. Pomaličku, pojď. Tak. Nespěchej, Klidu. Dýchej, zhluboka, furt dýchej. Furt zhluboka. Pravidelně dýchej. Pojedeme na Hartmana, ne? Příští rok. Jednou, zaber! Pojď, Leník! Napísal. Jdu, Leník, jdu. Ukaž, na bok. Prosím, na bok.